Ahoj lidi, tady je Skeleton a vítám vás u prvního vlogu z Itálie. Teď jenom chci říct, že právě začínáme, takže se usaďte, udělejte si pití, jakýkoliv chcete, to je jedno. Třeba si k videu přinesete nějaké jídlo, to je mi taky jedno. Můžete, co chcete. A teď vám jenom řeknu, užijte si video a bude víc dílů. Jdeme na to. Lidi, mám strašně blbou zprávu. Představte si, letadlo má o hodinu zpoždění. Pro mě je to blbá zpráva, ale vám to nic neudělá, protože vám to... Prostě vy to krásně přeskočíte, já vám to... Ani to v tom videu nebude, já vám to prostě dám pryč. A já to ani nenatáčím, takže to tam nebude. Ale prostě strašně o hodinu zpoždění. No nic, jdeme dál. Lidi, letadlo už přijelo, takže teď už jdem do takového autobusu, který nás odveze k letadlu a potom ještě uvidíte záběry letadla. Ale potom už budu točit kamerkou, protože mobil se mi teď vybije. Takže...
lidi, takže už jsme tady, je to tady krásný, jo, akorát už jenom to, že tamhle někde je moře, ale ono to už není vidět, protože pak je noc, tady takhle, prostě bydlíme na úplném kopci, je to tady krásný, tady máme prostě terásku a krása. Takže já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, jestli ano, určitě dejte like, byl bych rád za subscribe a můžete to sdílet. Já se loučím a čau.